Stroměř, Nová Paka, Stará Paka, Martinice v Krkonoších, Koučice nad Labem, Hostinné. Přestupujte do osobního vlaku číslo 8665 společnosti České dráhy směr Pardubice hlavní nádraží, který odjede ze druhého nástupiště. Přestupujte do osobního vlaku číslo 9343 SPR společnosti České dráhy směr České dráhy a Pardubice nádraží, který odjede ze druhého nástupiště. Přestupujte do osobního vlaku číslo 22212 společnosti České dráhy směr Ledečko, který odjede z prvního nástupiště. Osobní vlak číslo 8665 společnosti České dráhy směr Ledečko.